chtěl jsem zareagovat, protože si myslím, že řešíme trochu falešný problém. Já si myslím, že ten systém, tak jak byl nastaven pro centrovou péči, byl velmi dobře nastaven, zvláště u těch onkologických pacientů bylo, byla možnost to v podstatě v tom roce spočítat, kolik jich bude, jaká ta potřeba bude. Ale zase jsme tady u toho, že tady prostě v tom systému chybí 10 miliard. A pak si nenalhávejme, že za situace, kdy, kdy pojišťovny nemají peníze, kdy část nemocnice je málem před krachem, budeme mít dostatek peněz na to, abychom tu péči pokryli. Či zase jsme u okamžiku, kdy ten deficit tady bude narovnaný, tak si myslím, že i z hlediska pojišťoven není nějaký zásadní problém tuhle péči vyfinancovat.